Setkání Rokytnic děje se každý rok. Letos je 40. ročník, hasičské závody jsou 9. ročník. Koná se to v Rokytnici, Rokytnice 5 v rámci České republiky, to znamená, tady u nás je to jednou za 5 let, když se to protočí to kolečko. Dámy a pánové, vážení Rokytničáci, dovolte, abych vás všechny přivítal v Rokytnici nad Jizerou u příležitosti 40. ročníku setkání Rokytnic České republiky. Jsem rád, že jsme se sjeli takhle, nebo že jste se sjeli v takhle hojném počtu. Já si myslím, že setkání Rokytnic je už tak oblíbenou a očekávanou akcí ve všech Rokytnicích, což mimo jiné dokládá i odhodlanost některých fanoušků, kteří trpěli na kole kvůli tomu, aby se mohli zúčastnit tohoto turné, což je samozřejmě velmi pěkné. Obzvlášť bych chtěl přivítat, a to jsem ještě neudělal, starosty všech 4 zbývajících obcí. Rokytnice nad Rokytnou versus Rokytnice nad Jizerou. Thank you.
Hobluj!